Jsem hrozně rád tomu, že tato krásná výstava zakotvila u nás ve městě. Jmenuje se Voda a civilizace a myslím si, že je to případný název, protože skutečně za rozvoj civilizací nemůže nic jiného, než tak malá molekula, tak jednoduchá sloučenina, jako je voda. Doufám, že obyvatelé města a jeho návštěvníci si tuto výstavu náležitě pozorně prohlídnou, protože jednak je na velmi frekventovaném místě a jednak svým designem skutečně vábí oči návštěvníků. Takže děkuji za tu možnost, že výstavu máme právě tady a děkuji panu profesorovi Vártovi za to, že tu výstavu udělal a že ji právě v našem městě v Hradci Králové můžeme shlédnout. Děkuji. To, že se snažíme tou výstavou změnit myšlení lidí. Takže to je vlastně iniciativa ze zdola. Myslím si, že je to důležitá komplementární věc, protože pokud budeme ze zhora delegovat jakékoliv geniální strategické plány, tak pokud to lidi nepřijmou za své, tak je to odsouzeno k malé účinnosti. A přesně tahle výstava, která je otevřená 24 hodin denně, tak můžete vidět, jsou tam solární panely, takže je možný se jí prohlížet i v noci, tak umožňuje prostě měnit to myšlení. Jenom pro příklad, když ta výstava byla v Praze na Kampě 2 měsíce, tak ji vidělo odhadem 800 tisíc lidí. A ta velká očekávání jsou i v případě Hradce.